Zdarec lidi, tady Wolf a Ahoj. Alexa. My vás vítáme u třetího dílu z Hello Neighbor a nikdy jsem si nemyslel, že první hra, kterou budu točit na grafice RTX 3060, bude zrovna Hello Neighbor, jo. Ale je to první video, který točím na 3060. Tak jdem na to. Minule teda jsme skončili tím, že jsme přijeli zpět do sousedství. Vypadá to, že starší. Vrátili jsme se do tohohle domu. A... kde jsme bydleli zítme. No, klidně mluv víc nahlas, jako nebude to vadit. Jo. A teď tak nějak už zase nevím, co dělat. Samozřejmě se musíme asi dostat nějak nahoru. V tom sklepě by měly být furt klíče. My nemáme ani jeden. A toto je třetí akt a netuším, co máme aktuálně dělat, protože my v prvním aktu jsme se měli dostat do sklepa, v druhém aktu z jeho zahrady, ve třetím aktu jdeme zpátky, ale nevím přesně, co tam hledat. Asi ty klíče, jinak mě nic nenapadá. Tudíž. Ty mají zase zapčený kufr, jo? V autě nic není. Jo, takže se zase máme dostat pro ten klíč. Ale pro jaký a kam? Ten klíč od auta. No, jenom jestli teda potřebujeme něco z toho kufru. Tady zase vedou nějaký dráty. Tamhle je něco zaseklýho. Jo. Tak jo, pane. Trošku se budem plížit tady za oknem. Zajímavý, že soused nestárne. Nebo nevypadá jinak prostě. A já vidím, že tam už to má vysoký. Tam ty dveře. To je okno. Okno, ha. Tak, kam máme? Co je toto? Tady se kopalo čerstvě. Já jsem se... díval na to a dalo se tam prostě ještě, dalo se tam semínko. Semínko? Jo. Myslím. Semínko, jo, takže tady asi vyroste fazole. Co je tady? Tady nějaká páka. K ní se nemůžeme dostat. Tady jsou nějaký schody, ty tu nebyly. Tady jsou dveře dovnitř. Ty tu nebyly. Jsou zamčený. Tyhle taky. To je dolní dětský pokoj. Jo. Takže jak já se tam dovnitř dostanu? Asi oknem. Hele, už umíme aspoň vyskočit normálně. Jo, ono to není zamčený, ono tady je jenom židle. Dobře. Tohle je zamčený. Tohle vede zase do kuchyně. Ale hlavně i k hlavním dveřím. Jo. Tak, otvírat všechno, protože, hele, tady je kostka ledu, to asi nic. Otvírat všechno, protože posledně, tam bych mohl dát taky pryč. Ale jdu tam akorát to. Ty dveře jsou nějak posichrovaný, takže to musíme nějakým způsobem dát pryč. Nějaký ovladač, to bude na televizi, to nechci. Jo. Dalekohled si vezmu. Tohle nevím, to je bota, to nechci. Baterku. To taky si berem. Jo, já potřebuju zase přepnout na anglickou klávesnici, vždycky zapomínám u téhle hry. To je pak nejdou přepínat ty jedna, dva, ty... ty věci. Tak. Koupelna. Beze. Tady je ten dětský pokoj. Televize tady šumí. Taky vypneme. A tady Sáňa skříň, který se můžeme skovat. Tak. Asi tam. Tady můžeme zase ven. Tady to je ten barák. Odkud jde? Já uteču ven. Protože nevím, kde je. Já tady. A
chytil nás. To nevadí. Aspoň máme pootvírané některé dveře. Takže teď bych se pokusil dostat do patra. Ale už ty dveře má zase jinde. Má ty dveře jinde. To budou zasklený ty dveře. Buď blíž u toho mikrofonu. No. Třeba tady se asi musím nějak dostat. Tady jsme to neotevřeli ještě. Tady, jo, tady. super. Říkáme. Hele, a... Jsem brá starajčata. Běžíme, běžíme. Co jsem na silnici, co mi uděláš? Jsem na tvém pozemku. A už zase ne. Dobře. Moje auto asi... Tady jsme brali klíč, takže to už nepotřebujeme. Odjet a jet do háje taky nemůžem. Tak, frajere, kam jsi šel? Takže... Tamhle vevnitř. Zmizel za dveřma. Já chci nahoru. Tudy! Půjdu! Běžíme. Tamhle padají obrázky. Kam jsi šel, šéfe? Nezahazuj to. To nechtěl zahodit, vždycky si pletu. To je v Minecraftu je použití pravým tlačítkem, tady je levým a pravým se to zahazuje. Dobře, běž si doleva v tom baráku. Já si vezmu znovu tu baterku. No zrovna. Zrovna zase mačkám blbě tlačítka, no blbá kombinace, nevadí. To je tak, když hrajete moc her najednou. Aspoň už krásně umí líst přes ty. Počkej, tady aspoň otevřeme. Neotevřem, tam potřebujeme zámek. No tak. No dobrý. Jdeme hůre. Tady... se dá jít ještě vejš a tady je něco za mřížema. Jáme hrozný bordel a tady je to zase zamčený. Tady potřebuju takových klíčů. Počkej, hele. Tady je výtah. Aha, tak už vím, co to tam je. To je výtah a on je vyplej. Tenhle je problém, jestli sem přijde, tak jsem v hloji, protože tady někam neuteču. No ano, třeba... Tady ten... Jo, světla, jdu zapnout. No a to mi je docela k prdu. Dobrý, už je pryč. Šuplik nic. Lepidlo. Tam je. Lepidlo mi nepomůže, já to tady nepřeskočím. Dáme ta páka, já potřebuju to projít. Abych tamhle tu páku teda otevřel tyhle dveře. Dobře, takže... Klíč. Setáme nahoře boty. Koupelna, tady jsme byli. Tady jsme byli taky. Tady jsme byli, myslím taky, ale... Nejsem, nahoru ne, nahoru ne, nahoru ne. No nic, tohle nevyšlo. Tam za ty dveře bych potřeboval. Kleště. Kleště bychom potřebovali. Já nevím. Ahoj. Padáme pryč. No. A já vím, jak ten náš barák je dokonce zase, náš barák je čistý. No náš jo, ale to je na prdu. On tady dal past. To můžeme aktivovat a vypnout. To vede
No my jsme se moc vysoko nedostali zatím, jenom do patra. A to ještě do malého. Tady je to nějaký... Tady nahoru by to chtělo jít. Tady ten výtah vede právě sem. Ty schody mi jsou teda k ničemu. Tady to neotevřu. Tady už jsme byli. Kýbl s vodou, jasně. To už pás. Měl tu pás rovnou zaktivovat. Můžem, a já na nic nevidím. Tady ještě pojistky můžeme vypnout, ale... To nám je k ničemu. Možná. Třeba ale to... Tam chodil jsem přes nový obor. No, protože mě chtěl zpomalit, to je celý. Máme nahoru. Vedou koleje. Tady potřebujeme zase klíč. Stranovej. Pojistky vypnout, misie nahodit. Ne, on jde po mně. Jeď si pojistky nahodit. Nazdar, jsem u tebe. Nevadí ti to? Level B. Meta past. Pa já se dostanu vejš, co je tamhle v tom vůbec, tyjo. Vypadá nějaká sekačka. K generátor. No. Tady není, tak šel dovnitř asi. Nazdar, kde jsi byl? Kudy jsi přišel? Tady bych se potřeboval dostat jenom o kousek vejš. Ale... Kudy, kudy, kudy? No. Se... Tam je. Emergency key. Rod... Jo, to je bezpečnostní páka nějaká. Bezpečnostní tyč. Jo, no, tady ta pas je tady výborná. Co tady? Tady se asi nekopa. Já bych potřeboval možná lopatu, nebo já nevím. Úplně, není tam něco? Baterka. Tu už máme. Teď jsem zdrhal oknem, nemůžeš. Furt na mě, ne? Tady v kuchyni nic nebylo. V lednici nic nebylo. Co je tamhle to? To je nějaká lampa. Ne, to je nějaká... ta... Jak se tomu nedává? Váza. No já furt, já jsem se jenom koukal, co tu máš, jestli tam nemáš sušenky. Nemá tam nic, co je tady? Je, čouknu se jde. Sekačka ti ujela. Já. A on čo nás šance. Jo, nic. Sekačka mu ujela s dovolením a on se to má všem. No, jdeme jeho tam ujet pryč. Nemůžeme, protože mu chybí kolo. Tady se jedno válí. No tak to je rezerva asi. Je to kolo navíc. Máme svoje auto, když tak. No ano. Tady je, jo. Burtinál, tady má ten. Budeme potřebovat asi dva klíče, ne? Nebo něco. Aby to svítilo obouma barvama. To je nový. Jste si koupil nový? Tady ten zámek, co? To je. My jsme tady. No my jsme za plotem. Teď.
Teď jsem byl na silnici, nevím, co po mně chceš. Zmetku. Padej ven. Všimnu si nás. Tady jsme byli. Tady není skříň nikde. Ale dobrý, žijem. Nic nevidím. Ani nemělo cenu utíkat. Ono. Víceméně jde o nic, když vás chytne. Akorát jdete znova, no. Nazdár. Potřebuju nahoru. A dál. Utíká, on je rychlej. Pryč a dál. Já tady prohlídnu sousedům barák. Je to? Nejde to. Můžu vypnout pojistky u sebe. Nevím, proč bych to dělal, ale jde to. Co já mám tady vzadu za barákem vůbec, když už teda. Nevalí se mi tady něco užitečného. Kde mám sehrát to semínko, teda jsi říkal? Hele, daleko let ten už má. Jo. Říkal jsem, že ho máme zasaď. Ale kde ho nejdřív seženu? Ty chytrej. Když už si koukal na celou hru. Někoho jinýho. Když. Tady máme ložnici. Neříkej mi to, co vidím. Řekni mi, jak to mám udělat, tu hru. Já mám sebrat to semínko. Když se někdo dostane do sousedova baráku, když ho nikdo nechytí, tak získáme semínko. No, tak to se nepovedlo, páč jsem žádný nezískal, takže... Jo. Nevím... Let's go. Tady by měly být někde ještě nějaký jiný schody nahoru, anebo najít ten klíč. No. Hej, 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 už jsem byl na silnici, tady mě nemáš co chytat. Člověk couvá, tak je to pomalý, jo. Tam je žebřík. Jo. Ta páka, já ji potřebuju nějak. Já ji netrefím, ale. Ne. Tak. Já bych se tam dostal, počkej, krabice a jdem si tady udělat schody. Jinak to nejde. Jinak to nevidím. Děláme si tady schody a zkusíme na tu páku sáhnout. Sáhnout a dosáhnout. No dobrý, neházej to zase takhle. Tak. Dobrý, tím pádem se nám otevře tohle. Tak. Ne, konečně se dostaneme vejš. Možná. Lezeme, lezeme. Hele, jsme se zrychli v tom lezení. Ono ale... No je to k ničemu, když padám. On je teda pomalej naštěstí, jako v tom lezení, jo, ale... Tady je nějaká část. Dostali jsme zadál. Tady může mít i dolů. Super, tohle vede jenom ven. Skříň. Nemá dveře, to je super. Tam byly dveře. Dobrý, ale jsme kousek dál zase. No dveře nikam, jsou tady na zemi jenom, ale... Aha, tím jde utíct. Dobře. Ale sousedisko. Nevidím ho. Co tady, máš tady zase nějakou potvoru? Budík, nevím, jestli ho potřebuju. Nevím teda, kde seš, ale nejdeš. Můžu do té vody, aniž by mě to zabilo.
Můžu. Já tudy můžu i ven. Dobře. Očividně neumíme plavat, jo, ale umíme chodit pod vodou. Tady vede nějaký kábl, který vede tamhle dovnitř, dobře. Tady to vede k tomuhle. Jo. To mi nepomůže. Protože tady. To je prostě k topení všechno. Jo. Tuším, že... No, je někde pode mnou. Tady to vede dál. Tohle neotevřu. Já budu muset pustit asi. Už je tady někde? Hele, tamhle ještě něco je. Kde jste tady vzal, prosím tě? Pane soused. To jo, auto. Rychle jelo. Nějaký fofrník. Teď nějak jede rychle. Tam se. Jo. Na On pozemku. jde nahoru. Já tam potřebuju nahoru, proč tam lezeš? Víš co, tak si tam vylez a já ti jdu prohlídnout spodek, protože teď tam budeš chvilku líst, že jo? Bacha, jestli to nemá kamery. Nemůžu sebrat. Co klikuje něco na? Ne. Co slo? Tohle je stůl, ovladač, bota, nějaký jídlo. Jo, tady není dojedení. Tak, on je nahoře teda. Tady je koupelna, okno, dětský pokoj, past, všude pasti. Takže, jo, Je baterka akorát. bluko. Paskra je sklapla. Sem to vede. Tohle vede nahoru a tamhle k tomu. Ano. Ale já jsem to už to. Počkej, Ano. kamera. Tady se potřebuji dostat do těchto dveří. Tutově. Tam je ta totiž ta červená a my máme získat ten zelený klíč. To nevím, jestli zrovna klíč, tam je na obrázku nějaká bedna. Je to chce, nebo kartu, to tam chce. A stejně nemáme nic na oddělání těch prken. Jo. Past. Ta není zaklapla. My si to On tedy. je nahoře a to já nepotřebuju. Okay, tady to prohlídneme. Tohle. To nic. My můžeme zapnout to. No. Lepidlo nám. Potřebuju najít něco, co mi pomůže. Jako třeba ten klíč. Co je tohle? Ah, hele, počkej. Tohle já vzít nemůžu. To je ta karta. Hele, karta. Chápu, chápu. Já potřebuji vypnout tu ledničku, abych si mohl vzít tu kartu. A tohle to vede teda nahoru. K Stačilo, tamhle tomu v té... Já když musím nahoru za ním. stačí vypnout ty generátory. Já ti dám generátory. Tam Ty nějaká gen... centrála, tu chce vypnout. Se tady... Se to... Elektrocentrála, jo. Všichni říkají generátor, ale... Jsme Co tam... je to generátor? Co to generuje? Generátor, když ho vypnem, tak se rozmrazí ta lednička. No tak to jsem říkal už, že jo. A já potřebuju, ale... Tady nahoru ještě se dá jít. No, ano. A my tam nevylezeme. Nerozbereme to. No jo, ono to nějak Ano. Tady se dá vyskočit, tamhle se dá dostat teda co?
A tady těma dveřma se jít preč. dá jít na střechu, tak já to zkusím. Jo. Akorát jsem blbě, já potřebuju. No, dobrý je, že po té střeše dá chodit. Sem, se tam. Nezahazuj to. Já jsem to chtěl. Tamhle je figurína. Jo, to je manekína, jsem slyšel. Figurína, ty manekíne. Takže figurína. Dobrý, tady se dá krásně chodit po těch střechách. Tady už si nemyslím, že to je dobrý nápad. My jsme vzali. No tak ono, když spadneš v baráku, tak to většinou nepřežiješ. Nazdar! Jak? No, kdyby si byl poblíž rozbitýho okna, tak ho taky uslyšíš. To okno. No. No, kdyby jsme nemuseli rozbíjet okna, tak je to taky jednodušší. Ale dobrý, on mi teď okno rozbil. Tím se dostanem dovnitř. Padej, padej, padej. Dozvíjou baráku. Ale jdi na jinou stranu, než potřebujeme my. Tady můžu k sousedům na zahradu? Nemáte tu něco? Nemáte. Dobře, dobře, dobře. Milý bobře. Les tam. Tak jsme tady a lezeme rychle. Padáme hůre. Hurá. Ne hurá, ale hůre jako nahoru. Nevím, jestli potřebuji úplně, nepotřebuji úplně nahoru. Ale tady zase vyjde tenhle kabel. No. Ten vede k těm... Tohle kdybych dokázal rozbít, tak to tady vypustím. Tak. Můžeme vzít krabice. Tím se asi... Tím se udělá mezera a pak budeme moct... Mostakrát... Tak. Zabrný. Ono, když... Ještě tam doskočit, no. Ještě tam jde doskočit. Jo! Máme... No, měli jsme jen krabice. Já je dokážu sebrat takhle, ale... Máme jedny, takže... My tam pak nevyskočím ještě, zatím. Ale to nevadí, já potřebuji se podívat na tu střechu. Tak, abych nespadl, ale... Takhle... No... Můžeme zkusit přeskočit sem dolů. Tam je díra. Tak, hele. Sešli jsme. Manekýne, ty běž figurínu bokem. Tady jsou schody taky nahoru, koukám. Tady jsou nějaký čudlítka. Jak? Co pak je tady? Větrák nebo nějaký... Ještě to neotevřu, chápu. Tam. Máčkni to. Tak, tady jede mašina. A jsme pustili tu mašinu. Tohle neotevřu, protože tam je židle. Tohle sklo bude tvrzený a já jsem bez baterky, která padla úplně dolů. Dobře. Já musím dolů, protože jinak, jo počkej, ta hlína, jasně, ta je skypřená hlína, ta mě zbrzdí, že jo, dobrý. Takže. Lezeme. Máme spuštěný ten vlak. Nevím, k čemu nám to je dobrý. Ale je to. Joha,
On zastavuje tady, bará, a projel to. Super. Tady zase nemám klíč, abych se dostal vejš. Jo, takže já tady rozbiju ty zátarasy, to je super. Že můžeme chodit po těch kolejích. A dostat se tam, kam jezdí ta mašína. Třeba jako sem. Kde tu něco fakt roste? Pído, Divlím, Tower Moor, dáme to jezdí. To je Motato. Motato, Motato toto. Motato, motá se to. Nemám ani jednoho klíče, ale... Hele, zkusíme se svíst. Jupí! Tamhle soused, nazdar šéfe. Zadávat nemůžeš. Tak, hele, tady. No, on bude moc asi. Jo, tak tady ne. Tady je ta židle, teď můžeme do té kontrolní místnosti. Super. Tady jsou schody někam dolů. Jo. To nevím, kde jsme. V tom baráku se pěkně blbě orientuje. Dobrý, tohle chci asi otevřít. Aha. No to je otáči. No to je blbý docela, já nevím, jestli se dokážu dostat zpátky potom. Tak. Tohle je místnost stále vysma. To je sledovací místnost, kterou já mu vypnu. Tím pádem nebude moc použít kamery. Tak proto náš vidí na těch kamerách. Aha. Tady je židle, chápu, takže tohle, když otevřu, tady jsou zase dveře ven. Nebo někam dál, super. Tady já si to můžu udělat průchozí. Jenom tím, že tuhle židli dám pryč a tady se dostaneme k těm televizím. Jasně. Tady má soukromou koupelnu. Jo, to jsme už patře nad tím, jasně. Takže tady někde by měly být i ty, ta elektrika, jo, kterou potřebujeme vypnout. Hele, klíč. Teď, já jsem tam viděl na těch dveřích zrovna zámek. Jo, bys neblafal. Neblafám, mám pravdu. Na kterých dveřích? Na každých dveřích je tady zámek. Jo. Ale zlatý zámek, zlatý jakoby tady, aha. No tak to mi jak prdu, to už tady ten klíč nepotřebuju. Jo. To je taky židle. Takže musíme taky na balkon. Tady můžeme ven. Nějaká místnost. Ne, to je venek. Jo. Tak a tady je to, jasně. To jsme se... To si otevřeme přístup. Sem. Krát tady už je modrý zámek, takže potřebuji modrý klíč. Tady dole je zelený zámek, takže potřebuji zelený klíč. No a teď on má soused přístup i sem nahoru. A my taky teda, ale... To není úplně to, co bych chtěl. Protože soused může teď nahoru, i když on tam může celou dobu, takže... To je zajímavý. Tak, tam nahoru se nedostanu, tady to nikam, tamhle nějaká páka. Magnet. Vezmem se ho. Já to tady neproplížím. Proč tohle nemůžu šoupnout, když by to bylo tak jednoduchý. A on to není. Ola. Narození nová čepička. No. Hele, dárek na stropě. Nemůžeme odzít. To je škoda. Počkej, počkej, nezahazuj to. Použij to. Nejde to. Hele.
Zpátky sem se chci dostat. Takže musíme dolů. Ne, takhle úplně ne. Skočit jsem chtěl. Vylezem to zase tudy. Ano. Svezem se mašinou. Nebo poběžíme za ní, to je jedno. Takže bylo tady nahoře ta voda. Ale tady mi magnet asi nepomůže ničím. Ne. Vůbec nic. Budík. Takže si můžu přitáhnout věci, to je fajn, ale... Jenom... se nedostanu. Bacha, jede. Rychle. Tak. Ježiši, tohle musela být hrozná perda. Já jsem praštěl do mikrofonu, když doufám, že to budu schopný vystřihnout, takže snad vám to neurve uši. No. Tak, hele. Až jenom ty ježdí. No to jo, ale tady já si říkal, že tady mají být semínka někde. Jo. Ale nemyslím si, že budou fungovat. Tam jsou dveře. Kde? Tam. Jo, za nima. A jo, to máš pravdu, to jsem si nevšiml. No. No vidíš. Ale já se tam nedostanu. Tam je Minecraft spotka. A jo. Skoro. Prostě to je kostičkovaný, to není, že to je Minecraft. Ale já tady potřebuju... tohle to dát pryč? No, já tak. To nepřelezu totiž. Nevím proč, protože normálně by to šlo. No a šlo by to i projít. Hele, jsem tu. Otevřeme dveře. No neotevřem, protože oni se otvírají ke mně. Teď jsem tady schovaný. Jo, to jsou schody někam dolů. Teď jsem tady v háji, protože se odsaď nedostanu. Ty dveře se otvírají blbě, a je neotevřu. No, takhle jo, ale já počkej, bych musel být tady. Jenže já se tam nevejdu. Jsme starší. Pomoc! No tohle nejde. Potřebuju, aby mě chytil. Restartovat ne. Jak se tady můžu to? My jsme asi tady. No jsem tady zaseklej. Asi jsem to neměl pak přeskákat. Neměl. Pomoc! By šlo jít nahoru zpátky prostě. No, měli jsme si radši zví krabice. Ne, já bych se sem, no to asi jo, ale já bych se sem do těch dveří dostal, jenže je musím otevřít, dokud budu ještě na těch stromkách. Takže když dám restartovat, co se stane? Chcete se vrátit zpět do posledního kontrolního bodu? No to já nevím. To my nechceme. No budu muset, protože mě to tady zaseklo. Uvidíme, jestli to je otevřený. Když tak vím. Jo, dobrý, hele, mám magnet, to znamená, že to je otevřený. Mašina tu jezdí. Soused tady někde bude. Lezeme nahoru. Dobrý, mě šlo hlavně o to, aby bylo otevřený tohle. Dobrý. Vyzkoušíme teda. Jdeme na to mašinou. Tady, v té části. Tak tady jsme se zasekli. Jo, ale ono to půjde. Já jenom musím ty dveře otevřít dřív.
než skočím z toho stromku dolů. Mě on skáče tak pitomně. Tak, stůj. Teď je otevři a teď jdem dovnitř. Tak. Krásná. Krásná co? Krásně zasmetaný. Tak, hele. Teď jsme vysoko. No, to je nějaká fóda. Ano, ale nebezpečná. Magnetem nic ne to. Krabice. Jenže. Tam mi nepomůže. Zase. Mám taky nemoh. Ale pomůže, křeslo pomůže. Tak. Tady. Tamhle dolů se teď nedostanu. No, dostanu, když tam skočím. Ale k čemu je nám tady to místo? Tady to místo nám moc květ snad moc k ničemu není, takže já zkusím skočit sem. A nic na to nedělal. No. Paterka. Dobrý, rozbil jsem okno, skočil jsem někam. Čau mašino. Čau. Počkej, tady. Hele, ono se to otvírá, zavírá. Ty se zase smé. Jo. Tady jsou pojistky nějaký. Já potřebuji tam k těm dveřím. Odběd větši jsme přišli. Přišli jsme o dalekohle a o baterku. To nevadí. Hele, tohle se otvírá, zavírá nějakým způsobem. Jo, to jdeme. Ale proč? Počkej. Co to napájí? Tak, teď jsme tady. Je to k něčemu? Jsme tu něco platný? Okno. No, rozbiju okno, ale... Jupi! Tak to není úplně dobrý. Tamhle teda jsme byli, tamhle vede ta elektrika. A potřebujeme vypnout ty pojistky tam. Počkej, co kdybych vypnul pojistky tady? U souseda. A teď zkusil tu lednici. Ne. To nefunguje. To nefunguje. Takže. Soused. Soused mi leze nahoru. To je zase. To je blbý. Dobře, víš co? Když mu zavřeme, nemůže ven. Když mu zavřeme, no ale my ho tam nahoru ne... Nahoře nepotřebujeme. Dalekohled já nepotřebuju. Ale baterku bych si vzal. Dalekohled tedy tak tady. Baterka tu ještě někde byla. My tady byli všude někde. Poschovávaný. Tady je jedna. No, třeba. Já to budu dlouho svítit, tak se to rozsvítí. Teda rozstaví, nemyslím si. To roztaje. On jde dolů! To je jako dobrý, on na těch schodech stráví hrozně času. Ale... Jdeme. Dobrý, zatím jsme zjistili, že se máme dostat vejš, máme tamhle to... Jo, ono se zastaví fakt všechno. Ale tamhle ten generátor, ta elektrocentrála furt jede. Furt napájí tu... lednici. Aha. Stačí je... Nazdár, díky za rozbitý okno. Hele, až nás teď chytí, tak končíme, protože už je to dneska dlouhý. Ale dobrý, tak nějak víme, co dál. No. Sousedisko, mazej. Já se proplížím za tebou. Proplížíme se. Hezky. Tak. Teď. Nahoru. Možná jsem tam měl kameru teďko, nevšiml jsem si pořádně. Dobrá, sem.
Sem. Vlak nám ujel. Sem. Tak, hele. Vlak je pod náma, až se rozjede. Tady, hele, já potřebuju skočit sem. Nejspíš. To nám jede, to je zaplý, já to potřebuji vypnout. Tady do toho okna bych potřeboval vlíst asi. Já to nezmáčknu nic, jsem na ní, ale tam asi neskočím dovnitř. Neskočím. To jsme zase ty stejný místnosti. Tady jsme byli, no, ale to nevadí. Jo, to vede sem. Jasně, takže tady by mohl být ten modrý klíč. Co je tohle? Páka. A, výborně. Tady se jde pak dolů, chápu. Ty varo, ono je to moc rychlý. Já na to nestihnu vlíst. Pojď sem. Je mi to křeslo. To křeslo potřebuju na to. Jo. Ne. Já se tam nahoru nedostanu. Když tam to takhle jede. Dej mi tu židli. Hej, hej, hej. Jo, taky možnost, super. Ou. Nějaká vzpomínka. A tam se dá dostat, jakoby. Ze vzpomínky. Dobrý, tak to jdem projít ještě. Dneska to bude hold hodinový, co už. Jo. Co máme kýne. Figurky, figuríny. Počkej, já se chci svíst. Nejde to. No tak ne, no. Ty červený, proč jsou červený? Oni mě nahánějí. Nechci, abyste mě naháněli, jdeme dál. Tak to proběhnem. Nech mě bej ty červená podporo. Dobrý, nic nemám. Nic nemám, jsem řekl. Aha. To jsme zase na začátku. My máme něco nakoupit. Já musím protáhnout ten vozík asi. Pojď, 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 pojď. Musíme projít tím vozejkem. Celou dobu, celou cestu. Proto je na kolejích. Počkej, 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 já potřeboval, aby si šel tady. Proto je asi na kolejích. Ne, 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 ne. Jasně, a když mě tenhle ten zmetek chytí, to je v pohodě. Pokud mi neotlačí ten vozejk, tak to dokážu udělat. Dobře, já ho musím tlačit pomalu. Tak. Pěkně. Dem, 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 dem. Deme, deme. Já jsem no, na to koukal, že máme něco nakoupit. Jo. No mě nenechaj. Oni mě nenechaj. Klíč bych chtěl, prosím. A můj vozejk, prosím. Nemám vozejk, tamhle. Tak jako když ten vozejk bude už na konci, tak to pak do něj něco dáme, to je v pohodě, ale... Dělej, dělej, dělej. Nezavírej mě hlavně.
Jo. Nic jsme něm neměl? Jo, takže znova jo. Dobře. Tak moment. Stůj vozejku. Jsi to neházel aspoň. Teď se to tam nedá dát. Už. Tady pár věcí tam teda dám. Tak. Pytel odpadku nechci. Sekačku, kluci. Ne. Tak a jdeme. Teď to tam dotlačit teda všechno. Nechte mě bejt vyčervení, pánové. Nic jsem vám neudělal. Pohodě. Hlavně doufám, že nebude vysypaný vozík, jinak je to v cajku. Není, je to dobrý. Kdybych se dokázal v něm svíst, tak by to bylo úplně nejlepší. Tak, teď mě chytnou znova. Možná, jo, chytli. Pohodě. Ale naštěstí víme, kde máme vozík. Na kolik, to je jednoduchý. Jo. Já už ho vidím. Dobře. Zmetek červený. Pánové, nechte mě být. Nebo vás budu být já. Tady ho máme. Jdeme, jdeme. Jdeme. Sekatka nám vypadne asi. Pojď, pojď, pojď. Máme tam nějaký ptákoviny, doufám, že mě necháš. Počkej, počkej, já sekačku chci. No tak ne. No tak. Ne, nechci, nechci spadnout. Tak víš co, prdím na tebe. Tohle uděláme příště. Jo. Pro dnešek je to od nás všechno, já vám díky za zhlídnutí, Lexa taky a uvidíme se zase příště. Takže čus bus a čágo bágo příštích videí. Ahoj. Proč mě mlátíš do hlavy? Co to mělo být? Hele čus.